Máme dánu řadu lichých čísel. 1 plus 3 plus 5 plus 7 a tak dál až do nějakého obecného čísla. Až do nějakého obecného čísla, lichého čísla 2n méně 1. Podívejme se, jaký je součet této řady. Pro n rovno 1, n rovno 1 součet je 1, pro n rovno 2 bude součet 1 plus 3 je 4, pokračujeme ještě dál, pro 3 1 plus 3 plus 5 je 9, a ještě jedno poslední pro 4, 1 plus 3 plus 5 plus 7 je 16. Možná jste si všimli, že ty součty, které zde vznikají, jsou druhé mocniny. Jedna je jedna na druhou, čtverka je dvě na druhou, devítka je tři na druhou a šestnáctka je čtyři na druhou. Takže se pokusme dokázat, že součet lichých čísel od jedné do nějakého lichého čísla je roven n na druhou. Důkaz provedeme pomocí indukce. Když dokazujeme něco pomocí indukce, tak musíme provést dva kroky. Za první částí je důkaz takzvaného základního případu, základní případ. A protože my se snažíme to dokázat pro všechna přirozená n, tak začneme tím, že provedeme důkaz pro n rovno jedné. Druhým krokem je takzvaný indukční krok, nebo obecně indukce. Při indukci předpokládáme, že ten výrok platí pro nějaké k, a za předpokladu tedy, že ten výrok platí pro k, tak dokážeme, že daný výrok platí i pro číslo o jedna vyšší. Že výrok platí i pro k o jedna vyšší. A to je všechno, co musíme udělat. A to není nějak složité si představit. Pokud máme dokázat pro všechna přirozená čísla, tedy pro jedničku, dvojku, trojku, čtverku, pětku a napíšu trochu lépe, pětku a tak dále. A dokážeme napřed základní případ, tedy že ten výrok platí pro n rovno jedné. A pak když za předpokladu, že výrok platí pro vk, tak platí i pro vk plus 1, můžeme říct, pokud výrok platí pro jedničku, tak platí i pro 1 plus 1, tedy pro dvojku. Takže platí pro dvojku. A když platí výrok pro dvojku, tak platí i pro číslo o 1 vyšší, tedy i pro trojku. Když platí pro trojku, i pro čtverku, a tak dále. Můžeme pokračovat až do nekonečna. Takže to je vše, co potřebujeme udělat. Podívejme se na náš zadaný případ, když se snažíme dokázat, že součet lichých čísel od 1 do 2n minus 1 se rovná n na druhou. Základní případ je tedy ten, kdy n se rovná 1, pak levá strana té rovnice se rovná 1 a pravá strana je 1 na druhou, což je také 1. Takže rovnice platí a můžeme tedy říct, že výrok pro jedničku platí. Dokázali jsme tedy ten základní výrok, nebo základní případ, a pokračujeme teď tím složitější částí, a to indukčním krokem. Předpokládáme, že platí, ten výrok platí pro nějaké obecné, pro nějaké přirozené číslo k, čili že 1 plus 3 plus 5 a tak dále až do 2k minus 1 se rovná k na druhou. No, nás by tady zajímalo, čemu je rovno
jak dopadne ten výrok pro n rovno k plus 1, tedy číslo o 1 vyšší. Levá strana rovnice je rovná 1 plus 3 plus 5 a tak dále až do 2k minus 1 plus, a teďka bude to poslední číslo, protože když si za n, když si dosadíte k plus 1, možná to rozepíšu, poslední prvek toho součtu je 2n minus 1 a to je v našem případě 2 krát k plus 1 minus 1, což je 2k plus 2 minus 1, to je rovno 2k minus 1. Takže posledním prvkem, a pardon, 2k plus 1. Takže posledním prvkem je 2k plus 1. No. My jsme předpokládali jsme, že 1 plus 3 až 2k minus 1 je rovno k na druhou. A to máme, to se vyskytuje zde, 1 plus 3 plus 5 až 2k minus 1. Víme, že se, no, předpokládáme, že se rovná k na druhou. Takže součet, ta levá strana rovnice pro k plus 1 bude vypadat k na druhou plus 2k plus 1 plus 2k plus 1. No, toto můžeme upravit jako k plus 1 to celé na druhou. K plus 1 to celé na druhou. A tím jsme v podstatě hotovi, protože pokud je n rovno k plus 1, n rovno k plus 1, tak vypadá ta pravá strana rovnice. Takže my jsme takto dokázali. Dokázali jsme, že když předpokládáme, že platí VK, že platí výrok pro K, tak výrok platí i pro číslo o 1 vyšší. Takže jsme dokázali druhou část matematické indukce, a to je indukční krok. Tím je důkaz hotov. Protože zase, když se podíváme na ty konkrétní čísla, dokázali jsme to pro jedničku, teď jsme to dokázali, že když to platí pro VK, tak to platí i pro VK. K plus, tak ten výrok platí i pro k plus 1, takže platí pro dvojku, když platí pro dvojku, platí pro trojku, když pro trojku, pro čtverku a tak dále.